Okay. Dobrý den, moje jméno je Johnny a vítám vás z Light anglické školy. Máme tady další takovou problematickou dvojici. Walk, go. Jasný, ale studenti v tom prostě občas dělají chyby, proto i děláme tohle video. Walk je slovíčko, který znamená chodit po nohách. Walk. Ja? Go znamená prostě přemísťovat se někam. Pojďme si ten obrázek. Tak, okomentuju ten obrázek. Walk, prostě používám nohy. Máme tady zakroužkovaný, jo. Walk. I walk, já chodím, procházím se. I will walk in the park. Budu se procházet v parku. I will go for a walk with my dog. Budu na procházku se psem. Jo? Walk, budu chodit nohama. Go je v podstatě přemísťovat se z jednoho bodu do druhého a na to můžu používat nohy, auto, autobus, letadlo, loď, to je v podstatě jedno. V podstatě já někam jdu. Takže například I will go to Prague. Já půjdu do Prahy. I will go to Prague. Já pojedu do Prahy. Neznamená, že tam půjdu pěšky, ani neznamená, že tam pojedu autem, ani neříkám, že tam pojedu letadlem. Prostě jenom říkám, že se přemístím z bodu A do bodu B. A nespecifikuju jak. To je na tom ten rozdíl. Když řeknu I will walk to Prague, tak je úplně jasný, že tam půjdu po nohách. Když řeknu I will go to Prague, vůbec nevím, jak tam ten člověk pojede. A to je ten rozdíl mezi walk a go. Používejte to správně. Udělejte si hodně vět, procvičte si to teďka, ať to říkáte správně. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Ahoj. Začněte také mluvit anglicky. Třeba ve třídě New York, na takovýchto židlích, třeba s takovými spolužáky. Vedení školy vám přeje mnoho úspěchů. Přijďte na ukázkovou hodinu www.lite.cz.